Ahoj, děti, na straně 60 se podíváme na horní žlutý rámeček. Co zde vidím? Vidím zde ciferníky nadepsané celými hodinami a vidím zde nějaké převody hodina má jednotek času. Hm. Podívám se na video. Tady to bude asi podrobněji. Tak, co tady máme? Ciferník. Jeden den má 24 hodin a už tady ubíhají raní hodiny, dopolední hodiny a je poledne, odpolední hodiny, už je večer a noční hodiny. 24 ciferníků, 24 hodin. Jedna hodina má 60 minut. Tak tady se nám rozběhla minutová ručička. Tady vidíme, jak odpočítává jednotlivé minuty a hodinová ručička se posune od dvanáctky k jedničce. Uběhla jedna hodina za 60 minut. Jedna minuta má 60 sekund. Přibyla vteřinová ručička, běží dokola, počítá vteřiny, tady to vidíme, a až jich bude 60, tak nám tady naskočí jedna minuta. Tak, jedna minuta má 60 sekund. Takže ještě rekapitulace. Jeden den má 24 hodin, jedna hodina má 60 minut, jedna minuta má 60 sekund.